Pobízej ho. Pobízej. Pobízej, pořádně. Celá na špatnou, to nevadí, jeď. A pořádně. Pořádně. Nekřič. Ruška. Dobrý. Oranžová. Pořádně. Co píďo, Eliška dostane dobrý fál. Drž se nohama. Drž se nohama. Čmen. Ticho. Přes to lítá. Já bych ho... Jo, jeď. Super. Cezar, ty šikovnej. Ten skočí všechno, jako. Dobrý. No, nevadí, Eli, nevadí. Pobízej ho. Ne, blbě, Eliško. Z druhé strany si to mě. Dobrý, to nevadí. Ale dobrý.